táta, budeš s náma u stolu nebo na zemi s Fajdou? Co? No dovol. Pojď, Fajdo. Sedneš si samozřejmě s náma. Jak tě může něco podobného napadnout? Podej cukr. Neplet se tu, Fajdo. Dávej pozor, kam šlapeš. A neříkej mě, Fajdo. Když já nevím, který jste které. Poznáš otce. Musíme je nějak rozlišit. Nejlíp obojkem. Vynomlásky. Karle, pojď. Pojď ke mně na klín. No. Ho. Opatrně, ty mě dáš jak kočku. Dobrou chuť. Mňam. No. A co řekneme lidem? Přece nemůžu vykládat, že otec je jezevčík. Ty blázníš. Chceš mě zničit kariéru? Je to horký. Ale nebrindej. Dej mi pochod, ty nemáš pochod. Nikdo se nesmí nic dozvědět. Slyšíš, Honzo? Ani ceknout. Kdyby se ti někdo ptal, řekni, že je táta těžce nemocnej. Jasný? Mhm, jasný. Hele, ten malej je skoro jako náš táta. Nejseš praštěnej. Co pak nějaký táta může být jezevčík? Normální táta nemůže být jezevčík, ale můj táta jo. F. Kecáš. Přísahám. Náš táta je fakticky jezevčík. A těžce nemocnej, kdyby se tě někdo ptal. No, Karle, teď tě nikdo neuvidí. No. Běž se trochu proběhnout. No, je tam hezky. Furt proběhnout. No. Nese. Ale jen běž. Můžete třeba s Fajdou... Co s Fajdou? To no... Něco stopovat, že? Jdi si sama! A nebo víš co? Vem si tohle, dole je otevřeno. Hop! Je, ten lisák, to je ono! Jenomže on ten lichvár! On je neštěstí. Celou noc jsem nespala. Taková tragédie. No tak, mami. Hlavně, že je zdravej. Co budeme dělat? Nejdřív musíme znát příčinu. Jak se to stalo? A tak dále. Včera si říkal, že v tom mají prsty. Ti tři, ten vyslanec a ty dívky. A víme jistě, že to byli oni? Ale vždyť vyletěli oknem jako holuby. A byli to opravdu oni? Ty se jich zastáváš, ale já vím proč. Tobě se líbí to děvče. Jaký děvče? Nedělej hloupýho. Petře, buď opatrný. Petr Majer? Prosím? Ne, to nejde. Otec je nemocen. No... Co prej mu je? Televize, Gross? Něco si vymyslí. Pane Gross? Je to nějaká porucha. Ale ne v telefonu. Duševní. Prý duševní porucha. Tak řekni tátovi, Petře, že za ním odpoledne zajdu. To je vyloučeno. Táta nikoho nepoznává. Chce tátu navštívit. Ne. Ne, to nejde. Mohl by vás pokousat. Jo. Co si v té televizi pomyslíš? Co se ti povedlo? Hele, věří tátovi, že jsme si zatím za něj našli náhradu. Tak ať se nezlobí. Ahoj. Tu jeho duševní poruchu nám seslalo samo nebe. Aspoň mu nemusíme vykládat, že tady máme metrák dopisů od rodičů, kteří si nepřejí, aby Majer kazil děti. A ještě přišlo tohle. A to je... Ale odpoledne bude všechno v pořádku. Udělali jsme opatření, aby nám nikdo na vlnu nevlez. Hodné. Prosím. Ahoj. Ahoj. Co se děje? Otci se přitížilo? No, dá se to tak říct. Co se stalo? Podívej, Jirko. Co bys dělal, kdyby se ti maminka proměnila v Bernardína? O
Otec má nějaké halucinace? Otec? Ne. Tak kdo? Tak řekneš mi konečně, co se děje? Počkej, Jirko. Ty seš jediný, komu se můžu svěřit. Prosím tě, co bys dělal, kdybys byl zkoušený a měl okno? A najednou přijítla moucha a začala ti napovídat. Korekce fázového posuvu, vliv sekundárních parametrů, no prostě perfektně. Legrace, co? To jsi někde čet, nebo co? Ale ne, to se mi stalo. A já vím, kdo ta moucha byla. Holka, fantastická holka. A pak k nám přišla s takovým dědou a ten nám proměnil tátu v jezevčíka. A nakonec ulítli oknem jako holuby. Co na to řekneš? No, nejlepší bude, když tu zůstaneš. Já jsem myslel, že jsou všechny holky pitomí. Že se nemůžu nikdy zamilovat. A najednou takový fantastický pocit. A vidíš? Moucha. Nebo vlastně holub. Holub. Zkusíme to s Renoxinem. Zůstaneš tady. Nesmysl, nic mi není. To tu říkají všichni, Petře. Chtěl jsem od tebe radu. Že já jsem sem vůbec chodil. Prosím tě, vždy trpíš halucinacemi. Arabela není žádná halucinace. Nemůžu říct, že by se mě ve světě lidí nelíbilo, ale zaujalo mě jen něco. Spíš řekni jen někdo. Co to máš na tváři, Ksenie? To je nějaké barvivo? Když tak chodí lidé, proč bych tak nechodila já? No s tím tedy naprosto nesouhlasím. Co? A můžeš mě říct proč? Kdyby si viděl, jak tam chodí lidé oblečení a jak chodíme my, bylo by ti hamba. Nosí tam takovéhle sukně, viď? Ale fuj. Jsme tady 100 let za opicemi. To byste koukali, jak to tam vypadá. A jak to tam vypadá? Jen nás pouč, milá Ksenie. Tady u nás se nic neděje. A tam to jen hučí. Ulice plné aut. Komíny kouří, lidé kouří, všude samé papíry. Je to tam strašně moderní. Prosím tě, mlč. Mluvíš nesmysly. Co ty mě okřikuješ? Když to nechceš poslouchat, tak jdi pryč. Taky žedu. Ale no tak, nehádejte se, děti. Já se nechci hádat. Ale chtěla jsem ti dát důležitý návrh. Kdybys tady zavedl auta, módu a ty činžáky. Prosím tě, Ksenie. Byla by to velmi významná věc pro celé naše království. Veličenstvo prince Willibald čeká. Naopak, byl by to konec našeho království. Ten se stejně blíží. A teď odejdi, Ksenie. Budu mít vážné jednání s princem Willibaldem. No tak. Princem Willibaldem. Od malička se vám se vším svěřuji. A nikdy jste mě nezradil. Tak mi konečně řekněte, jak vám mohu pomoci. Dostala jsem tenhle obrázek. Víte, kdo to je? Petr Majer. Všiml jsem si, že se vám líbil. Sympatický mládenec. A co s tím? Nešlo by třeba, že byste ten obrázek oživil? Nějak... Tak to by nešlo. Dokážu lecos, ale tohle ne. Ostatně, děvenko, láska je přece ten největší zázrak. Proti ní jsou moje čáry máry, ubohé břídělství. A nemůžete pro mě něco udělat? Leda? Chtěla byste, aby se na vás usmál? On by se usmíval na mě a já na něj. Tak se dívejte. Co tomu říkáte? Pane Vigo, díky. Tu tyčinku vám nechám.
jejím dotekem povolí i kámen. Vždycky jsem dbal svých povinností, veličenstvo, ale to, co teď chcete, jsem čestný muž a šlechtic. Vy odmlouváte? To by vás mohlo mrzet. Proč takový tón? Princ je v obtížné situaci. Já přece šípkovou růženku miluji. Žádné miluji. Teď, co ten majer tu pohádku předělal, tak pust růženku z hlavy. Jen by ti to vadilo v plnění tvých povinností. Najdeš si jinou. Pochop, princi. Záleží mi na tom, aby se pohádky odehrávaly tak, jak je znají miliony dětí v říši lidí. To je naše povinnost. Prostě tak, jak je vypráví ten majer. Podrobím se, veličenstvo. S těžkým srdcem. Stanu se zločincem. Děkuji ti, příteli. Pane Ráče, buďte tak laskav, doprovoďte našeho dobrého prince. A vám, má drahá, chci říci, že jsem s vámi hrubě nespokojen. Cože? Co vám zase nevoní? Jste jako trhovkyně. Co pak takhle se chová královna? Zítra přijď zase. Kuchaři pečou závin. Dále. K tobě také léta? Já ji mám na okně každý den? Zvykla jsi na mě. Drobíný koláče. Já jí nedávám nic a přece přilétá. Co pak je tohle? Obrázek. Zahoď to. Na to jsi příliš mladá. A pro všechny případy si pamatuj, nemohla bys udělat větší hloupost, než se zamilovat do nějakého mladíka z říše lidí. Chci tě o něco požádat. Arabelo, ze všech mých drahých si mi nejbližší. Co tě trápí, tatínku? V poslední době si nerozumím s tvou matkou, jako kdyby to ani nebyla ona. A vůbec mám veliké starosti o osud naší říše. To neštěstí s Karkulkou, ten chudák Willibald. Přijď ke mně. Rád bych si s tebou večer popovídal. Uvidíš, všechno dobře dopadne, tatínku. Ani nevíš, jak bych si přála být u vás. Určitě je tam klidněji. Hanzo, uteč! Hanzo, prosím tě, uteč! Dej mu jednu! Co je to tady? To je přestávka? Kdo s tím začal? Prosím, majer, praštil mě do hlavy a kozelku taky. Sednout. Majer, staň. To se dělá. Být spolužáky. Oni říkali, že můj táta je praštěnej. Prosím, já se kvůli panu Majerovi nesmím koukat na televizi. Táta říkal, že bych ještě víc zvlčil. Klid, kozelka sednout. No. Prosím, můj táta je v Blázinci profesorem a řekl, že ten Majer z televize je cvok. No, tak tohle ne. Tepak, tohle mě tady, majere, dělat nebudeš. Co pak to se dělá? Pojď, tohle vyřešíme u pana ředitele. Tak vidíte, co když ho vyloučí ze školy? Já bych to bral. Vyřídíš tatínkovi, aby zítra přišel do školy. To nemůžu. Proč ne? No, ptám se, proč ne? Protože je pes a těžce nemocnej.
Větší nesmysl tě už nenapadl? No co odpovíš? Jaké máte číslo dom? No? 4, 3, 2, 1, 5, 2. Majerová. Dobrý den, tady ředitel Duda. Paní Majerová, váš syn mi tady tvrdí? Cože pes? Ale to je nesmysl. Je vážně nemocen. Ne, bohužel nemůže. Taková duševní, no, zkrátka porucha. Ano, pane řediteli, přijdu. Ano, nashledanou. To je náš Honzik. Máte ho od stejného chovatele? Ano, to máme. Je tohle tomu nedělejte. To on nemá rád. Pusťte ho radši na zem. Já přece psům rozumím. Jak je starý? Ukaž sobě, no. A jak se vůbec jmenuje? No, přece... Puňka. Tak pojď. Tak já běžím. Ten prášek vám zítra vrátím. Pst, ale to nespěchá, paní Hermanová. Takový pitomý jméno Puňka. Já vás příště v obě pokoušu. Víď, pajdo. Promiň, mě nic jiného nenapadlo. A před ní ti nemůžu říkat, Karle. No, tak mi říkej Puňka. Puňka Majer, fuj, kajkse. Prosím tě, nerozčiluj se. Teď musíme mít přece všichni silní, silní nervy. Nervy, já od té doby celou noc nezaspím. Šipková Růženka spala a spala, až prospala celých 100 let. Správně, Hermanová, správně. Posaď se. No a jak to bylo dál? No, Kozelko! Prosím! Nedáváš pozor! Vyprávíme si o tom, jaké je správné znění pohádky o šípkové růžence, kterou včera Majerův tatínek v televizi popletl. Víš to? No nevíš, to jsem věděl, posaď se, Majer. No. Šípková růženka dlouho spala, dobře, až jednoho dne k zámku přišel princ a našel zámek celý zarostlý trním. Spanilá princezno, jak rád bych tě polibkem osvobodil. A zatím se musím zachovat jako lupič. Princezno, vás bych se tu nenadal. Nějak to odbýváte? Měl jste oloupit i tyto pány. Hned to napravím. Jsem čestný muž a šlechtic. Stůjte, Vilibalde. To není nic důležitého. Chci si s vámi pohovořit. Službám. Říkejte mi Ksenie, nebo raději drahá Ksenie, a přiznejte se, jste stále ještě zamilován do té šípkové husy? To bych si nedovolil. Drahá Ksenie. Výborně. Tatínku, dovol, abych ti oznámila, že se budu vdávat. Co to
masáž, prosím tě. A neruš, řešíme státní problémy. Co pak to není státní problém? Můj ženich bude tvým nástupcem. A kdo to je ten tvůj ženich? Princ Willibald. No tak to nepřipustím. Smím vědět proč? Proč? Princ Willibald. Princ Willibald. Obyčejný zloděj. Okrádá spící lidi. To má být můj zeď. Tak moment. Kdo ho uprosil, aby se tím zlodějem stal? Ty. A kdo tvým prosbám vyhověl? Princ Willibald. Je to poslušný a čestný šlechtic. Jistě mi bude dobrým manželem a naší říši dobrým králem. Proboha, Xenie. A svatbu chci mít co nejdříve. Pokračujte, pánové. Můj zeď, zločinec. Veličenstvo, máme nejvyšší čas zaujmout místo u mluvící skřínky, abyste se přesvědčil, že můj zásah u pana Majera... Ano, ano. Říkala jsem ti, že o tom nemáš ani ceknout. Říkala. Tak víš, a už to ví celá škola. A kvůli tobě celá psychiatrická klinika. Vy žvanilové. Ale tati, já ti chtěl pomoct. Já myslel, že nám Jirka poradí. No a? Poradil ti? Tak vidíš. A ty se za trest nehneš z domu ani na krok. A stejně začne za chvíli pohádka. Paní Homolková, připravena? No ovšem. Díky. Prosím vás. Milé děti, uslyšíte pohádku na dobrou noc. Za sedmero horami a sedmero lesy byl zámek, ve kterém žila krásná královna. Každý den se posadila před své kouzelné zrcadlo a položila mu vždy stejnou otázku. Ani nevím, jak vám vyjádřit svou vděčnost, milý Vigo. V této zemi. Sněhurka se probudila v čisté postýlce a nad sebou uviděla tváře sedmi trpaslíků. Udiveně se zeptala toho nejmenšího. Jak se jmenuješ? Trpaslík se strašně začervenal a šeptnul. Šmudla! Trpaslíci se jeho rozhodl toho smáli. Ne, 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 a pak se začali jeden přes druhého sněhurce dvořit. Dívce se šmudli zželelo, sklonila se k němu a jedni ho pohladila po hlavě. Ale to už se ostatní trpaslíci shromáždili v temném koutě chaloupky a společně se pokoušeli otrhnout zámek truhlice. Trpaslík Rejpal otevřel truhlici a s údivem zprásnul ruce. Potom vytáhl z truhlice svazek dynamitových patron a ušklíbil se na šmudlu. Vyhodíme celé to království pohádek do povětří. Šmudla radostně zatleskal. Ne, proboha, pane Vigo, co to má znamenat? Veličenstvo, já nenalezám slov. Chtěli vyhodit královský hrad do povětří. Z náloží výbušní, ale jak je to možné? Pan Majer je přece jezevčík. Se vkradli do křivolakých temných chodeb hradního sklepení. Bylo to pro ně velice těžké. Kejchal s proufou vložili výbušninu do základu hradu přímo... Jak to, že je na obrazovce? Vždyť je přece nemocen. Slyšíte, co vypráví? No to je hrůza. Uklidněte se. Prosím. S celým okolím duševní poruch. A tak došlo v záhubě celé pohádkové říše. Nezůstal z ní, milé děti, kámen na kameni. Co budeme dělat? Co budeme dělat? Přece nebudeme čekat, až nám to zítra ten cizí mare zase zkazí. Zrušíme to, ne? A jak k tomu přijdu? Co já budu dělat? Zazvonil zvonec a televizním pohádkám je konec. Puňo, vlastně Karle. No. Co je mu?
omdlel, když se viděl v televizi. Jak to, že mohl být v televizi? To přece odporuje zdravýmu rozumu. A že má táta čtyři nohy, to neodporuje zdravýmu rozumu. No a kolik by jich měl mít, když je pes? Prčenstvo, co budeme dělat? To se máme dívat, jak trpaslíci vyhodí království do povětří? Nebo je k tomu máme dokonce nutit? Tak řekni něco. Nevím si rady. A když si nevím rady, nemohu vládnout. Veličenstvo, přece se nechcete vzdát trůnu! Nabídnu půl království a ruku princezny Arabely tomu, kdo naši říši zachrání. Tatínku, to nemyslíš vážně? Nedá se nic jiného dělat. Jaké jsou novinky, paní kolegyně? Král nabízí půl království a ruku princezny Arabely. No, a na to jsem právě čekal.